Poslední dobou se tady dost bavíme o showbiznesu a Hollywoodu, no a tak jsem si řekl, že by bylo super udělat video o tom, co vše je s ním špatně. Hollywood, neboli entertainment, zábavní průmysl, je jeden z těch nejpopulárnějších a jeden z těch, kam mladí lidi často směřují. On asi ale nebude tak pohádkový, jak vypadá, a přesně o tom se dneska budeme bavit. Podíváme se na tu druhou stránku, ale to neznamená, že některé části tohohle průmyslu nemůžou být úplně skvělý. Já sám jsem v tomhle průmyslu, takže už i částečně vidím kousky pravdy na tom, co jsem o něm vždycky slýchával. To, co dneska známe jako Hollywood, začalo na začátku 20. století, když se Američani začali stěhovat ze západního pobřeží na to východní. Bylo to nejen kvůli zlaté horečce, prostě tam objevili zlato, ale taky kvůli zrušení velice přísných filmových zákonů a patentů Tomáše Edisona, který on vlastnil společně se svým nahrávacím studiem. To dávalo filmařům více svobody a možnosti a tak se v Kalifornii začaly více a více vytvářet filmy. Centrum filmařiny se teda během prvních 20 let minulého století přesunulo z Paříže do LA a tam dodnes zůstalo. O historii Hollywoodu a o všem špatném, co se v něm na začátku minulého století dělo, jsem mluvil v tomhle videu, plus ještě v mých dvou videích o Marilyn Monroe. Dneska teda budu mluvit hlavně o tom, co se děje momentálně, i když je tady nějaký případ z 80. Začneme právě tím. Jedná se o příběh Brooke Shields, což je velice známá modelka a herečka, která se narodila v New Yorku a svoji kariéru započala už v 11 měsících, nebo teda její matka započala její kariéru, kde jako miminko fotila fotky pro nějaký produkt. Jinak se moc omlouvám za zvuku tohohle videa. Jak uvidíte v příštím vlogu, zkouším novou kameru a z nějakého důvodu můj mikrofon fungoval hůř s ní. Upravil jsem to, co nejlíp jsem mohl, aby to znělo aspoň v pohodě, ale nebude to úplně nejlepší zvuk. Na tohle video to snad přežijete. Děkuju. V roce 1980, pouze ve 14 letech, se už objevila na titulce Vogue, což je cíl většiny modelů modelek, a ona to dokázala ve 14. Mluvilo se o ní jako nejkrásnější a nejvíc hot dívce na světě, což je divný, protože jí bylo vážně jenom 14. V 16 letech za sebou měla už 15 kariéry a její plat byl vyšší než příjem amerických prezidentů. Nebo byl to její plat? Ne, nebyl. Byl to totiž plat její matky. Ona je ta, která v podstatě stála za celou její kariérou, pro kterou se rozhodla, když bylo Brooke jenom 11 měsíců, a celé její dětství v podstatě prožívala skrz ní. Dnes víme, že její matka extrémně kontrolovala a Brooke se jí bála. Matka jí nutila extrémně moc pracovat. Když se podíváte na Wikipedii Brooke, tak ona byla v tolika filmech, že to ani nedává smysl. A to byla ještě na mnohem víc focení, protože ona začínala víc jako modelka než herečka. Chodila do různých rozhovorů a tam poslouchala creepy muže, kteří jí říkali, jak oni budou v noci přemýšlet. Tady máte jednu kompilaci. You really are an exquisite looking young lady. I know you've been told that, but isn't she a pretty girl? She's got a beautiful face, she has beautiful hair, eyes, nose, mouth, a beautiful body. I mean, she's incredible. Boy, it's gonna be tough for me to walk away from you thinking of you as just a regular kid, I'm telling you. What did you see in her that is so special? Well, you're talking about with somebody who's madly in love with this girl. So, you know, it's very easy, the answer. I was in love with her before I met her. Brooke, you certainly are growing up. Not fast enough for me, no. Její matka tohle všechno pozorovala a nejen to, ona to samozřejmě podporovala, protože tam Brooke dál posílala a dál byla její manažerkou. To byla teda vlastně její práce, že ona v podstatě prodávala svoji dceru za její peníze, protože peníze šly všechny jenom jí. Brooke si pamatuje, že když udělala první velký film, tak si její matka koupila auto a taky ví, že celou dobu se například nájem platil z jejich peněz. And my mom became a manager in honor of Terry Shields because she was known in the industry as the great protector of you, the one who called the shots. And yet, I paid the rent. You paid the rent. How do you feel about that? It was all I knew. You know what I mean? But we got stuff. It's like I did a movie and we got a car. We got a car too. And my mom couldn't afford one otherwise. No, all I knew was keep my mother alive, keep dancing, and get stuff. Z Brooke peněz se ale neplatil jenom nájem, jídlo, auto. Platili se z ní i matčiny pitíčka, protože ona pila každý den. Brooke říkala, že měla rozdělenou matku na dvě osobnosti. To, jaká byla ráno, než začala, a potom, když Brooke přišla ze školy, tak to byla ta druhá, kde vlastně ona se chovala úplně jinak, byla agresivní, byla zlá a prostě to bylo, jako by tu Brooke vůbec neměla ráda. No a potom se ráno probudili a ta matka jí znovu říkala, že se moc omlouvá za ten minulý večer, že jí miluje a podobné věci. Za její dětství jí zne u extrémně moc mužů, ať to bylo na jakýkoliv úrovni. Samozřejmě byla i hodněkrát
n, ale v tu dobu jí to vůbec nepřišlo. Ona si z nějakého důvodu myslela, že to bylo normální a kdykoliv někdo vůbec řekl, že tohle není v pohodě, tak ona to ani nechtěla slyšet, jako by to tajně věděla, ale nechtěla se to vůbec připustit. Dlouhou dobu si i myslela, že ona není oběť, ale že ona je z nějakého důvodu ten viník, protože si to tímhle způsobem vlastně jako nechala líbit, ale ona nevěděla nic. Ona fakt nevěděla nic a to je to nejhorší, co se děje, když se někdo proslaví v hodně malém věku. Že vlastně neví, jak svět funguje, ale už je tak viditelný, že k němu mají přístup všichni tihle nechutní lidi a chtějí se na něm nějak přiživit nebo nějak využít téhle situace. Je to úplně hrozný a doteďka se z toho léčí. Potom, co její matka v roce 2012 zemřela, vydala dokument, kde o tomhle mluví do hloubky a dozvěděli jsme se třeba to, že se v noci zamykala, protože se bála, jaká bude její matka, když se večer vrátí z hospody nebo kde byla, a vypovídali i to její kamarádky, že když měli přespávačku, tak se zamykali v různých místnostech a přebíhali z místností podle toho, kam se matka dostala, kam měla klíče. Je to úplně scary. A do toho veřejnost viděla jenom, jak ona je nádherná a hraje se ve filmech a vůbec neviděli, jaký je to zákulisí. Think I ever knew her not drinking. I just started knowing there was my mom in the morning and then was my mom after school. And then she was just hurt and sort of sloppy or angry or crude. There was a pattern to it. She would know what to do it, how to protect herself, what room to go into, what doors to lock. And we could both hear, like the keys would rattle, we would go to a room, we would make sure we were safe. Terry would come home very drunk and then we would wait until it got quiet. Její matka Terry Shields se ale skrz tohle hodně proslavila a manažerky a celkově i ženské podnikatelky jí viděli jako vzor a to neviděli, jak se ona doopravdy chová. Byla tak úspěšná a tak uznávaná, že se dokonce setkala i s královnou Alžbětou II. Ale teďka pozor. Jo, to, co jsem teďka říkal, je vážně zarážející a hrozný, ale možná bych mohl říct, že to třeba čekáte, že se tohle to stane. Co byste ale asi nečekali je, že už v 8 letech vyfotila svůj první photoshoot. V 10 letech ještě jeden a potom v 10 letech ještě jeden a ten byl pro Playboye. Tohle bylo v 70. Já nechápu, jak tohle bylo možný. Já nechápu, že tohle její matka povolila. Tohle k tomu nemám co říct. To je prostě úplně příšerný. Většinu fotek naštěstí moc lidí nevidělo, protože se nedostali ven a ten Playboy potom byl nějak stáhnut. Ale jenom, že se tohle stalo a byl tam fotograf a byla tam natáčecí crew a u tohohle prostě byli, nikdo nic neřekl, nebo minimálně to neřekl dostatečně nahlas, protože jsme o tom dlouhou dobu nevěděli. A zase tohle to je jenom jeden případ, o kterém my víme. Ale kolik těchto věcí bylo doopravdy a kolik těchto věcí se třeba stalo lidem, kteří nejsou známí a proto o tom ani nemáme jak vědět, je úplně strašidelný. Tohle jenom ukazuje, jak se tyhle hrozné věci děly, dějou a doufám, že dít nebudou, ale asi dít budou. Snad ale míň. Jako věřím tomu, že se to děje míň a míň, ale zároveň jak to můžu vědět. Na světě je 8 miliard lidí a prostě my nevíme v podstatě nic, my žijeme v nějaký malý bublině, co si jako myslíme, že se děje, ale ono se v podstatě děje úplně všechno. I to nejpozitivnější, i to úplně nejhorší. Ok, tohle to je zase moc deep. Komar. Pojďme se to odlehčit něčím trochu míň vážným, i když ke konci to taky bude docela deep, a to je Ozempic. Jak víme, celý zábavní průmysl je v podstatě o tom, jak vypadáte. I třeba YouTube, z mý zkušenosti, když jsem se učil o algoritmu, tak je vážně důležitý, jak vzhledově vypadáte na náhledový fotce, protože pokud nevypadáte tak hezky, tak to nemá tolik prokliků to video. A tohle to já vím z mých analýz. Je to scary, ale je to pravda. A na druhou stranu to i dává smysl. Prostě lidi jsou nastavení na to, aby klikali na hezčí a hezčí věci. No a proto se v Hollywoodu všichni snaží vypadat co nejlíp, co nejvíc trendy a zároveň co nejvíc přitažlivě jako vaše tělo. Z toho důvodu se hodně rozšiřují plastické operace, různé zkrášlovací procedury a nebo třeba věci, které vám mají pomoct zhubnout. Jako první chci říct, že na ani jednou z tom není nic špatně, jde jenom o to, jak to uděláte. A pokud prostě máte něco, co se vám na vás nelíbí, chcete to změnit, je to vaše insecurity, tak je logicky, že to prostě změníte a potom budete se sebou víc spokojený. A to si myslím, že se vyplatí. To stejný jsou různý anti-aging procedury, které jsou v podstatě nevinný, cítíte se potom líp, taky na to nevidím nic špatného a ani nevidím nic špatného na tom hledat různé způsoby, jak zhubnout, pokud tohle všechno děláte pro sebe. Pokud to ale děláte pro někoho jiného, pro diváky, pro sledující, pro veřejnost, tak potom to začne být špatně. A ne proto, že byste byli špatným člověkem. Vy jenom hrajete tu hru, ale začne to být špatně, jelikož to pravděpodobně přeženete a nebudete úplně vidět, kde je ten konec. Uvidíte, že čím jste estetičtější, tak máte víc sledujících, víc peněz, větší kariéru, ale potom se to překlopí a pravděpodobně to zajde až moc daleko. O plastických operacích jsem ale mluvil ve videu o plastických operacích, tak se na to můžete podívat. Dneska se zaměříme na jednu specifickou látku na hubnutí,
která se jmenuje Ozempic. To je to hlavní jméno, ale samozřejmě podobných léků existuje i mnohem víc. Ozempic je lék na cukrovku druhého typu a pracuje s hladinou cukru v krvi a s hormonama. Lidi ale přišli na to, že jeden z vedlejších účinků je, že vám pomůže zhubnout. Jakmile se tohle dostalo do povědomí okolo roku 2022 až 2023, se začal vážně rychle šířit po Evropě a hlavně po USA, kde ho lidi začali právě kvůli tomuhle používat. V USA je přes 40% lidí klasifikováno jako obézních, takže tam je dodnes nejvíce populární a zároveň v USA je nejvíce rozšířená ta posedlost s tím být hubený. USA je prostě z extrému do extrému a tohle není výjimka. Také se to samozřejmě dostalo k celebritám, které buď chtěli také zhubnout, anebo spíš chtěli být ještě hubenější, než už jsou, i přesto, že už byly hubené. A ty to v podstatě udělali známým. V jednu dobu totiž bylo strašně moc lidí, kteří z něčeho nic vážně hodně zhubnuli a lidi se to hnedka spojili. Tím pádem se z toho stal trend a začali to používat i klasičtí občané. A jinak, i když se o tom moc nemluví, Ozempic je normálně rozšířený po celém světě, nejenom v USA, a můžete ho koupit i v Česku. No a jak teda Ozempic vůbec funguje? Jak může nějaká látka způsobit to, že prostě zhubnete? On pomocí jednoho hormonu zamezí vašemu mozku, aby cítil hlad, tím pádem jim potom nepotřebujete jíst a zhubnete. Což zní už jenom takhle, vážně hodně nezdravě. Prostě váš mozek si myslí, že jste najedení, ale nejste. Vaše tělo samozřejmě ví, že jako to jídlo nemáte, jenom vy to necítíte a tím pádem můžete přijít o důležitý živiny a zároveň to funguje tak, že se vám zpomalí celý trávící systém a jídlo ve vašem žaludku teda může být delší dobu než je normální, může tam být klidně několik dní a prostě tam jen sedět, protože se takhle hodně pomalu rozpouští. Umíte si představit, že máte v žaludku něco, co jste snědli před třema dníma? To nemůže být zdravý. Myslím si, že ten fakt, že přijdete o tuhle zásadní lidskou funkci toho, že víte, že máte hlad, povede k mnohem větším problémům, než je obezita. Mezi některé věci, které se vám můžou stát, je extrémní nevolnost, extrémní zvracení, všechno, co v podstatě souvisí s trávícím traktem, zároveň se vám můžou zastavit střeva, takže to nikam neputuje, to vám potom musí udělat operaci, a nebo vám dokonce můžou střeva prasknout a to, co se mělo vyloučit, se dostane do vašeho celého trupu, což je ještě horší. To pokud se nezačne řešit okamžitě, povede k smrti. A jo, tyhle příznaky má málo lidí, ale jsou možný. Mezi ty, co má ale vážně hodně lidí, patří právě nevolnost, zvracení a podobně. To v podstatě asi zažije každý, kdo je na Ozempiku, nebo minimálně většina. Tohle ale není jediný problém s tím, jak je Ozempic používán v Hollywoodu. Ten další je třeba to, že právě díky tomu, jak se extrémně moc zvýšily prodeje téhle látky, došla firma Novo Nordisk, která Ozempic vyrábí, ho jednoduše nestíhala distribuovat a díky tomu lidi, kteří opravdu Ozempic potřebovali, protože mají žloutenku druhého typu, ho neměli. Prostě byl všude vyprodán a ten, co existoval, byl tak strašně šíleně zdražený, že se ho většina lidí ani nemohla dovolit. Firma Novo Nordisk se to díky Ozempicu stala největší dánskou firmou a to tak velkou, že je 10x úspěšnější a má 10x víc peněz, 10x větší kapitál, 10x větší místo na trhu, než firma, která je na druhém místě. To je úplně šílený. Stala se teda i největší firmou v Evropě, to znamená, že je větší než ty obří korporace, jako například Volkswagen skupina, která vlastní v podstatě polovinu automobilek, anebo korporát LVMH, který vlastní Louis Vuitton, Loewe, Sephora, Dior, Tiffany, Celine, Fendi, Bulgari, Rimowa, Givenchy, Marc Jacobs, Hermès, no prostě tahle ta obří firma, která vlastní všechno, tak Novo Nordisk je pořád bohatší. To jenom ukazuje, jak obří biznis to zdravotnictví je. A samozřejmě ona nedělá jenom Ozempic, ale díky Ozempicu se dostala asi z 20. místa na první, takže je to jakoby ten hlavní příjem. To je crazy. No a další špatná věc na Ozempicu, která zároveň vyhovuje Novo Nordisk, je to, že pokud ho přestanete používat, všechnu tu váhu znova naberete. Je to kvůli tomu, že v podstatě vaše tělo, jelikož dostává tenhle jeden hormon, který zastavuje ten hlad, přestane tenhle hormon úplně produkovat samo. A potom, když ho vysadíte, jelikož přestanete Ozempic používat, tak ten hormon neprodukuje. Takže naopak máte zase neustále hlad a pravděpodobně přiberete na ještě vyšší váhu, než jste byli, bez ohledu na to, že to vaše tělo prostě i tak bude chtít jíst, jelikož celou dobu bylo podvyživený. Pokud kolem sebe máte tým 10 specialistů, kteří monitorují, jestli máte tohle a tohle v jídelníčku a tyhle živiny, jako mají možná třeba ty celebrity, tak to vážně není dobrý nápad a myslím si, že vám to ještě mnohem víc zhorší zdraví, než by vám to pomohlo zhubnout. Ale samozřejmě pro někoho to prostě je jediná možnost a nemusí na tom být nic špatného. Jenom se to musí dělat správně a z těch správných důvodů.
ale to je asi se vším. Pojďme na kategorii, kterou jsem pojmenoval nechutnosti, protože je to asi jediná věc, kterou by YouTube přijmul. Grace Van Dien, což je herečka, která hrála Chrissy v Stranger Things Season 4, nedávno vyšla na svém Twitchi s tím, že má velice špatné zkušenosti s Hollywoodem. Abych vás uvedl do děje, ona je to herečka, ale zároveň Twitch streamerka a právě často mluví o tom, jak je pro ní mnohem příjemnější posouvat svoji kariéru směrem k tomu streamování a sociálním sítím, než k profesionálnímu herectví. To právě kvůli jejím zkušenostem. Takže jo, i přesto, že je takhle úspěšná, že dostala roli ve Stranger Things, neplánuje asi úplně nějak dál pokračovat v téhle branži. Ona o tomhle mluvila proto, že se jí hodně lidí ptá, jak pro ní může být Hollywood horší než streamování, teď musí mít víc peněz, je díky tomu známější, tak vlastně proč je to proto její mentální zdraví horší. Mluvila o tom, jak jí při natáčení jednoho filmu její producent skrz jeho partnerku přesvědčoval k tomu, aby s nimi měla trojku. A tohle byl vlastně její šéf. V jakýkoliv jiný branži byste se strašně divili, ale jak to, že to v Hollywoodu už nikoho nešokuje? To je velký problém. Kdyby vás šéf v jakýkoliv firmě o tohle poprosil, tak je to jako jeho konec. Bylo by to absolutně netolerovatelný. Ale v Hollywoodu to je z nějakýho důvodu tak jako očekávaný a tihletím producenti a vysoce postavení lidi prostě jdou dál ve své kariéře, jako by se nic nedělo. On teda vlastně měl nějakou tuhle partnerku, kterou si přímo kvůli tomuhle najmul, aby když by ona něco řekla, tak aby on mohl říct, ne, to jsem nebyl já, to byla tahle moje šílená partnerka, já bych to nikdy takhle neřekl, aby se tím kryl. A bylo úplně jasný, že tohle to už udělal několikrát, je to normálně častá praktika. Problémem je ale to, že většina obětí se v tomto případě bojí říct ne a tak s tím často souhlasí. A to docela oprávněně, protože potom jim jednoduše můžou vzít celou práci, můžou jim dokonce i ukončit kariéru, pokud na to mají dostatečně vysokou pozici, což je scary, ale je to pravda. Když nejste ještě tak známý, tak se často očekává, že prostě budete se vším souhlasit, protože vy jste ti, co chtějí tu kariéru, oni už jí mají. A tohle zase je věc, která se podle mě neděje v moc biznisech. Nebo o tom minimálně nevíme, ale v zábavním průmyslu to je z nějakého důvodu tak jako znormalizovaný, což je scary. Tohle se ale samozřejmě neděje jenom ženám. Je vážně hodně případů, kde se to stalo mužům a tím se to většinou děje, když jsou v mladém věku. Tohle ale taky není žádná novinka. Děje se to v podstatě od začátku Hollywoodu, kde je například velice známý případ Virginie Rappe, o kterém jsem mluvil v tom mém minulém videu. Mezi asi nejznámější případ moderní doby patří Roman Polański. To je polsko-italský režisér, který ale hodně působil v USA a je hodně uznávaný. Má za sebou vážně spoustu úspěšných filmů. Momentálně mu je 91 a stále v průmyslu pracuje. V roce 1997 byl obviněn ze zn v tu dobu 13-leté dívky už po několika pokusech o tuhle věc. I found it quite an interesting enterprise because I like girls of this age and because the girls of that age for some reason like me. Nejprve si ji fotil v určitých nevhodných chvílích a potom to zašlo tak daleko, že si ji pozval ke kamarádovi domů, podal jí nějaké látky, dal jí k tomu ještě alkohol a potom jí zn. When they arrived at the house, Polański gave his 13-year-old model champagne. He actually asks you whether he should open the champagne. Yes, I wondered like why are you asking me what you should drink? But he also gave you a drink. Yes, you know, he had these pills, and so I took it, put a little piece of it, and then almost immediately realized, like, oh my gosh, like, I've been drinking, and I just took a pill, like... Nakonec byl ale obviněn se zn ještě mnohem více mladých dívek, a ten nejmladší byl dokonce 10. A tohle všechno dělal při tom, co byl v podstatě na vrcholu svojí kariéry. V rámci dohody o vině a trestu se k tomu přiznala, a to za to, že když se přizná k téhle 13-leté holce, budou mu odpuštěny ty minulé, jelikož k tomu asi nebylo tolik důkazů. Hrozil mu teda mnohem menší trest a ani by možná nemusel jít do vězení. Před vynesením rozsudku se ale dozvěděl, že soudce možná nebude souhlasit s touhle dohodou a nebude ji uznávat, tím pádem ho bude soudit tak, jak si to doopravdy zasloužil, a tak se rozhodl utíct ze Spojených států do Francie. No a Francie je jedna ze zemí, která nevydává svoje občany, takže ho nemusel vydat do USA a tím pádem nemohl být dál souzen. To je nejvíc crazy fakt, že to takhle vůbec funguje. Ale jo, je to tak a dále ještě cestoval různě do Polska, jednou ho dokonce ve Švýcarsku zadrželi s tím, že ho možná vydají, ale nakonec Švýcarsko rozhodlo, že ho nevydají, že tam může zůstat a prostě nikdy nebyl souzen. Dneska mu je 91 a je pořád na svobodě. Hollywood a entertainment průmysl ale vypadá, že jim to je úplně jedno, protože po tomhle všem vyhrál Oscara. Jo, normálně ho vyhrál. Nebyl si pro něj teda, protože by to znamenalo, že ho zatknou, jelikož to bylo v USA ta ceremonie, a v tom Švýcarsku, jak ho jednou zatkli, tak tam byl proto, že si vyzvedával cenu za celoživotní dílo na filmovém festivalu. Jak ho někdo může ocenit?
po tom, co udělal. To jenom ukazuje, jak je to tam prohnilý, jak je to tam znormalizovaný, že se tohle může stát. V roce 2018 toho ale naštěstí Filmová akademie umění a věd vyloučila v důsledku hnutí Me Too. Pojďme si o tom trochu říct. Me Too je celosvětové hnutí, které stojí proti sex, zn a zároveň obtěžování, a to zejména proti mužům právě v zábavním průmyslu. Me Too je hlavně o Hollywoodu. Me Too já také poprvé použila Tarana Burke v roce 2006 na sociální síti MySpace. Hnutí ale pořádně začalo až po tweetu Alyssy Milano v roce 2017, který byl v reakci na kauzu Harveyho Weinsteina. To byl další člověk, který dělal zn v zábavním průmyslu a v tu dobu to prostě bylo hodně velký. Začaly se teda přidávat další celebrity a i klasičtí lidi, kteří postovali Me Too jako prostě, že se přiznávali a vlastně otevírali ty dveře tomu, že je spoustu lidí, kteří o tom nikdy nemluvilo, ale také si to prožili. No a jelikož těch lidí bylo tolik, ostatní oběti se cítili bezpečně a konečně o tom třeba začali mluvit, anebo si alespoň připadali, že nejsou jediný. Tohle hodně probudilo společnost, a to nejen v Evropě a v USA, kde to bylo největší, ale také v subsaharské Africe, Jižní Americe nebo třeba v Indii. Brooke Shields a Drew Barrymore o tomhle mluvili ve společném rozhovoru, už jste tady určitě jeden útržek z jeho deska viděli, kde se vlastně bavili o tom, že v tu dobu, když tohle byl trend, oni se jako dětské hvězdy, kterým se to také stalo samozřejmě, báli promluvit, protože pořád jako nevěděli, jestli vlastně za to mohli nebo nemohli. Prostě to bylo takové, a doteď to asi mají takové jako zamlžené a kalné, jelikož se to třeba moc nepamatují, zároveň vědí, že jim to třeba v určitých směrech pomohlo, protože se dostali dál v tom průmyslu a vlastně byli rádi za ty ostatní, že to konečně sdílí, ale nevěděli, jestli oni sami můžou, což je vážně hrozný. How did that movement affect you? Did you feel like you could speak to it? No, because I didn't know where I fell on the spectrum. I don't know where to interpret my experiences because I was made to feel culpable and by the same time you victim shame yourself, you know? And that's but we were so young and it was so appropriate that we just, you know, I couldn't feel sorry. I didn't know what it was. I didn't know. And so when it was called out to me as such, I was like, nope, That's exactly how I felt. Těchhle případů je ale nespočet a většinou za nimi stojí vysoce postavení nechutní muži. V tomhle průmyslu je také extrémně časté, že nějaký muž, kterému je 52, chodí s holkou, které je 19, což je absolutně odporný, je to hrozný, je to nechutný, nevím, co ještě víc tomu říct. No a potom, když ty holky dosáhnou určitého věku, třeba 25, tak si zase najdou někoho mladšího. To je úplně... Sneak and sneak, baby, I know. That's that ADHD. A nevím, jestli má ADHD, ale možná jo, jakoby. Pojďme se bavit specificky o pedoknírcích, kterých je v Hollywoodu hodně. A dost hvězd, dost známých lidí je popisuje jako ten největší problém, co tenhle průmysl vůbec má. Já vám tady přečtu jeden útržek ze článku, který jsem našel. Mel Gibson, Nicole Kidman a Lindsay Lohan a další se vyjádřili k praktikám, které podle nich zahrnují pedo a kaniba v hollywoodských elitách. Tvrdí, že Hollywood je doupě parazitů, kteří zneužívají děti a hodují na jejich krvi, ať už teda metaforicky nebo doopravdy, a že tato temná praxe je hluboce zakořeněná v duchovních přesvědčeních těch mocných. Vykreslují obraz Hollywoodu jako místo velice prohnilé zneužívání moci, dětí a kontroly mysli. A jo, tohle už je zase hodně do konspiračních teorií. Tam dneska já chodit nechci, každopádně, i kdyby to bylo jenom metaforicky, něco na tom bude. Tyhle lidi jsou často extrémně zvrácení, extrémně nechutní a využívají toho, že tam přijdou nové děti, protože děti jsou často ti nejpopulárnější v Hollywoodu. Většina známých celebrit se prostě začalo proslovat v malém věku a jelikož jste tak mladí, tak nevíte, co se děje kolem vás a necháte si to hlíbit mnohem víc, než byste měli. Zvláštní je také to, že zábavní průmysl, i přesto, že zdaleka není ten nejvýdělečnější na světě, je z nějakého důvodu asi ten nejznámější a ten, co je jako nejvíc vidět, takže na čemkoliv, co řeknete, záleží mnohem víc než v jakémkoliv jiném průmyslu. Má do určité míry největší kontrolu nad světem a nad názorama lidí, tím pádem cokoliv, co řeknete, je jako vážně důležitý a všechno se tak nějak kvůli tomu odehrává na jako mnohem větším levelu a s mnohem větší důležitostí, než by to mělo. A teďka nevím, jestli to vůbec popisuju jako správně, jestli to vůbec dává smysl, ale právě proto tak moc záleží na tom, jak vypadáte, jakou máte image, jak se chováte a taky kvůli tomu je to tak strašně
strašně zvrácený. I přesto, že tenhle průmysl není zdaleka tak výdělečný jako například technologický nebo zdravotnický. Nejlepší asi prostě být taková samostatná jednotka, která si dělá to svoje a moc se neangažuje v těch hollywoodských aktivitách. O tomhle dost například mluvil Tom Holland, který je jeden z nejznámějších herců dnešní doby, ale zároveň říká, jak vlastně nesnáší Hollywood, jak ví, že v tom biznesu je, ale chce být od něj co nejvíc vzdálený. Pojďte si to pustit sami. I really do not like Hollywood. It is not for me. The business really scares me. I understand that I'm a part of that business and I enjoy my kind of interactions with it, but that said, I am always looking for ways to kind of remove myself from it, to kind of just live as normal a life as possible. I've seen so many people come before me and lose themselves, and I've had friends that I've grown up with that aren't friends of mine anymore because they've lost themselves to this business. Like, you'll never see me at an award show I don't have to be at. I'm never going to a red carpet event that I'm not in the film of, you know? I don't want the attention when I don't need it. Taky se samozřejmě hodně mluví o věcech, jako je prodání duše Hollywoodu nebo ďáblovi. A já si myslím, že když už něco, tak tohle je metafora pro to, že v podstatě vy přijdete o svoje kamarády anebo třeba i o svoje morální zásady kvůli tomu, že do tohohle toho průmyslu jdete určitým způsobem. Na druhou stranu si ale myslím, že v dnešní době to takhle už není vždycky, není to nutnost a můžete být úspěšní, známí, zároveň být i šťastní. Myslím si, že dneska už to není tak, že musíte projít skrz tyhle nechutný lidi, ale pomocí sociálních sítích a celkově nezávislých médií se můžete dostat stejně daleko i tou lepší cestou. Když už jsme u těchhle nechuťáků v Hollywoodu, pojďme se podívat na toho momentálně nejznámějšího, a to je P. Diddy. Máme tady k tomu menší update. Za prvý, hodně z vás mi poslední dobou posílá různý videa a fotky, které jsou úplně očividně AI, ale v dnešní době to už hodně lidí nepozná, takže tahle fotka, kde je Diddyho údajný mugshot a není to reálný Diddy, je to klon, není reálná, je to AI, tohle není jak Diddy vypadá. Hodně lidí si teďka totiž myslí, že jsou tady dva Diddyové, jeden je ve vězení, jeden není. Ne, je to jenom jeden a ten pravý je ve vězení, žádný jiný neexistuje, tahle fotka je AI. Druhá věc, kterou mi hodně lidí posílá, jsou videa na TikTok, že Michael Jackson je ve skutečnosti naživu a někde byl viděn. Ne, to je AI. Michael Jackson bohužel pravděpodobně zemřel v roce 2009. A ano, jsou různé konspirační teorie, které dávají smysl, ale ty specifické fotky a videa, co teďka na internetu, jsou prostě fake. Nejsou reální. OK, to je první věc. Takže všechno je tak, jak to má být. Nebo vlastně jako není. Michael by měl být naživu, ale Diddy je zamknutý. Diddy je ve vězení. Jedna velká novinka je to, že 5.5.2025, což by to ani nezní jako reálný datum, bude Diddyho soud. Momentálně nevíme, jestli v něm budou kamery nebo nebudou. Já si myslím, že spíš nebudou, protože je to tak veřejný, že si myslím, že se toho budou bát, ale uvidíme. Další novinka je ta, že nebudeme mít kompletní list celebrit, které jsou v tomhle případu zapletené. To proto, že se hodně z nich údajně domluvilo se svými obětmi, že jim zaplatí určitou částku peněz za to, že nebudou jmenovat. A tohle funguje velice dobře. A to z toho důvodu, že oběti jsou často neúplně bohatí, nemají tolik peněz jako ty celebrity, a proto když vám někdo nabídne 20 milionů za to, že u soudu neřeknete jejich jméno, tak by to podle mě většina z nás vzalo. Ten právník, o kterém jsem mluvil v minulém videu, tohle vysvětlil tak, že to je prostě proto, že oni se snaží dělat to, co je nejlepší pro ty oběti. A asi je pravda, že pro oběti je lepší vzít si hodně, hodně, hodně peněz, než teda jako říct jméno, ale potom vysoudit třeba 1% toho, co by dostali takhle. To je zatím ale tak nějak všechno, co víme, a uvidíme, co se stane, až v květnu začne soud. Pokud do té doby samozřejmě vyjde nějak víc info, rozhodně vás budu updateovat. Mezi další celebrity, které byly zničeny nechutnostmi Hollywoodu, patří Amanda Bynes, o které poslední dobou vidím hodně TikToků o její jako přeměně. Jak vlastně v 17 vypadala nádherně a teďka, když je 38, vypadá trochu zvláštně. Má například tetování na tváři, anebo taky docela dost přeplněný obličej různýma filerama. Tohle tady ale neříkám proto, abych se jí vysníval, jelikož tím, čím vším si prošla, by si většina z nás lidí ani nedokázalo představit projít. Amanda Bynes je jedna z těch klasických dětských hvězd, která se proslavila na Nickelodeonu. No a jak víme, Nickelodeon je hodně spojený s Danem Schneiderem, což je hodně, hodně známý knírek a jeho největší obětí je právě ona. Jsou zvěsti o tom, že když jí bylo 13, musela jít na
trat s jeho dětem. Což asi jenom vypovídá za to, jak extrémní to bylo. Mezi různé praktiky, které Dan provozoval, bylo, že pozval svoje mladé herečky na business trip bez svých rodičů. Tam nemohli rodiče, kde prostě jeli do nějaké tropické destinace a on tam s nima měl docela dost soukromí, což je scary. Jejich vztah byl celkově vážně zvláštní, protože jednu dobu se k němu dokonce měla přestěhovat do domu, kde bydl s svojí manželkou. To nakonec ale nějak nevyšlo. Celou dobu jí v tom rodiče nějakým způsobem podporovali, oni ji tam do toho tlačili. Zároveň jsou i zvěsti, že její otec se podílel na tom, co dělal ten Schneider, a je to úplně nechutný. Nemyslím si, že tady musíme jít do detailů, ale ona si prožila totálním peklem a vlastně i přesto, že byla vážně mladá, ve 24 letech ukončila svoji kariéru. Bylo to kvůli jejímu špatnému psychickému zdraví a zároveň taky kvůli tomu, že začala užívat určité látky. Nakonec na ní bylo uvaleno opatrovnictví a její opatrovníci byli její rodiče. Stejně jako to bylo u Britney Spears, to najednou znamenalo, že oni ovládali všechny její peníze, co se kdy vydělali, a prostě mi to zase přijde dost, jakože jí využívali a zneužívali. Zase to byl takový ten případ, kde rodiče žijou skrz svoje děti a tak je posílají do hrozných prostředí jenom kvůli tomu, aby z nich získali peníze. Mezi další oběti Dana ale patří třeba i Ariana Grande, kterou nutil dělat vážně zvláštní věci na kameru, a bylo to celý postavený na tom, že děti si nevšimnou, co všechno je s tím špatně, ale dospělí jo. A proto nechápu, že tohle někdy vůbec mohlo být zveřejněný, mohlo to být vysílaný pro miliony a miliony diváků a nikdo s tím očividně neměl problém. Je to další úplně nechutný kout tohohle průmyslu, kde jsou na internetu spoustu nevhodných videí dětí, ale ty děti ani neví o tom, že dělají něco nevhodného, protože jenom plnějí to, co měli na scénáři. Amandě se dokonce dělo i to, co se dělo v Hollywoodu před 100 lety, kdy její rodiče a zaměstnavatelé ji extrémně moc přepracovávali a potom jí dávali různé léky, aby vlastně měla víc energie. Její pracovní dny byly více než 12-hodinové a ví se, že ona tam neustále říkala, klidně třeba 50krát za hodinu, já jsem unavená, já už nemůžu. Ale oni ji prostě dál nutili točit, točit, točit. A je zase hrozný, jak na tom lidi vyrůstali a mysleli si, že ona žije tenhle nádherný život, kde ona prostě je takhle úspěšná v takhle malém věku, a nikdo netušil, že za touhle všechnou krásou se skrývá něco úplně příšerného. By the way, logo Nickelodeonu je dost podobný tvaru Epsteinova ostrovu. Takže nevím, jestli tohle něco vypovídá, ale je to vážně zvláštní. Plus v těchhle těch všech shows je strašně moc úplně zvláštních odkazů, jako třeba ve SpongeBobovi je adresa Planktona nebo SpongeBoba, teďka si nejsem jistý, adresa Epsteinova ostrovu, a Nickelodeon dělá SpongeBoba, takže zase prostě proč? Koho to napadlo? Jak to, že to bylo schválený? Mě to už úplně vadí, ani už nechci číst, co tady mám napsaný, protože je to furt to stejný. Prostě hrozný muži, kteří jsou na vysokých pozicích, dělají hrozný věci malým dětem a většinou mladým holkám. A potom skončí úplně strašně, protože jejich rodiče se nechovají jako rodiče, jsou tam jenom pro peníze a vůbec nevidí, jak ubližují svým dětem. A nebo to vidí, ale je jim to jedno. To stejný se dneska děje znova, ale na YouTube, na rodinných kanálech, o kterých mám taky sérii a možná bych ji mohl znova obnovit. Já tady už mluvím přes 2 hodiny, ale přijde mi, že jsem tohle téma teprve nakousnul. Dejte mi teda vědět, jestli byste chtěli další díl a případně o čem bych měl mluvit v dalším videu, co vše špatně s Hollywoodem. Děkuji za sledování a uvidíme se u mého příštího videa nebo nějakého něco na kanále. Už právě teďka mám. Zatím čau!